Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série StarCraft 2. Čeká nás další úroveň, dneska už jsme poprvé na té lodi, pokud se nepletu, no a máme možnost vybrat si další úroveň následovně. We've picked up a distress call from the planet Agria. There's a colony there under attack by the Zerg. Your convict buddy Tychus lined up a mission retrieving another artifact. It's on a Protoss shrine world called Monolith. Tak a my si můžeme vybrat, jestli půjdeme na Agriu nebo na Monolith. Přičemž jedno teda nám tady doporučuje Tychus. The Mobius boys think there's another artifact on a world called Monolith. Supposedly there's Protoss guarding it. A group of fanatics call themselves the Tal Darim. Now don't get all sentimental thinking these Tal Darim are your old Protoss buddies, because they ain't. Tak, tady jsou Tal Darim, což jsou nějaká frakce Protossů, s kterými můžeme bojovat a získáme tam Maraudry jako odměnu, 4 body do Protoss Research, což vy můžete občas získávat nějaké jakoby research možnosti pro z jiných frakcí, buď to z Protosu nebo ze Zergu, credit reward. A co dělá ta Agria? No, tak pokusíme se to hrát tak jako logicky, řekněme. Jakoby roleplayovat, no samozřejmě, když máme možnost jít tady vyfarmit prachy za nějaký artefakt, který hlídají Taldarimové, tak to očividně nespěchá, protože předpokládám, že Taldarimové to dokážou obránit proti někomu, když to půjde vzít jiný. A tady na Agrii už začal útok Zergu a zabíjí tam lidi, takže samozřejmě půjdeme nejdřív pomoct těm lidem. Získáme tady Firebaty, což jsou takový plamenometníci na blízko docela výdržní. Máme docela rád, takže jdeme na to. The Evacuation Mission. Incoming transmission. Thank you so much for responding to our distress call, Commander. I'm Dr. Ariel Hansen, and I represent the people of the Agria colony. Pleasure to meet you, Doc. You can call me Jim. What's the situation? The Zerg have overwhelmed our planetary defenses. The colony is lost. For the past 12 hours, we've been evacuating people to the nearest starport, but the Zerg attacks have become so intense, we can't get any more through. If you can guard the highway, we can start sending the remaining groups every few minutes. Don't worry, Doc. We'll get your folks through to that starport safe and sound. I pray you're right, Commander. The Zerg are more terrible than I ever imagined. No, takže budeme tu mít civilisty, kteří se snaží prchat a my musíme chránit, aby se tam stihli dostat, zabezpečit tu cestu. Tady už máme výsadek. Dva Firebaty, dva doktory. OK. Žádná velká armádička, ale mělo by to stačit. Na to, co potřebujeme. O, pozor, už tady nás útočit, jo. Já myslel, že tady budeme mít chviličku na rozkoukání, to jsem si myslel špatně. Máme se dostat sem. Když se tam dostaneme, tak tady bereme nějaký suroviny. My to zatím nevlastníme, jo? My tady asi umírají postupně ty lidi, takže když tady budeme moc dlouho se zdržovat, tak jich umře víc. Ale já samozřejmě bych to tady rád nejdřív prohledal, jestli tady není víc těch surovin. Protože tady na začátku můžou být nějaký balíčky, které se nám můžou hodit. Já vím, že tam útočí na ty naše spojence, ztrácíme trošku čas a bohužel tu nic není. Tady umře tenhle ten trouba, protože šel úplně stupidně dopředu, nevím proč. Oni mají štíty ty meríni, to bychom se nevylepšili, myslím, nebo jo? Já už to nepamatuju, na konci minulý úrovně jsme měli možnost udělat nějaké vylepšení. Něco jsme tam začali vylepšovat, ale jestli to byly zrovna meríni, to nevím. Jakože ten ty štíty. Ne, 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 umřel Amerik. A umřel, bohužel. Tady je moje chyba, tady jsem měl totálně špatně postavené jednotky. Čili jsme o medika. Maličký debuff na začátku, ale jako nic hroznýho. No, my tady máme základnu samozřejmě, takže my si uděláme rychle nový mediky. Jo, tady je bohužel. Začal jsem tady dělat novýho medika, aby se mohli letět navzájem. My ho mi tady vojáky stejně nedostaneme, takže jsem sem spěchal úplně zbytečně. A ještě jsem si kvůli tomu nechal zabít medika, no nevadí. Tak, my si to tady naházíme na nějaký ty klávesové zkratky. Ať to můžu dělat trošičku efektivnější.
A k těm základním jednotkám budeme samozřejmě chtít přidělávat Mariny. Budeme určitě potřebovat Vespin Gas. To budeme potřebovat nejvíc, takže můžeme rovnou tam začít posílat i vesničany, trošku si zpomalíme teda začátek, ale budeme potom mít v late gameu víc toho Vespin Gasu. A už se tady jede, pozor, pozor, už se tady jede první ta věc, kterou máme chránit, což to je trošku blbý, protože my ještě nic moc jako nemáme připraveného na to, abychom ji uchránili. Jo, ona možná nejede instantně hned. Odleste tam někdo ty minerály. Tak. Takže tam minerály, nemáme na SCVčka, možná jsem to s tím Vespin Gasem trošku přehnal, necháme ho těžit jenom dvěma, protože máme až moc pomalý příjem těch minerálů. A teď nás to vyloženě zpomaluje, protože nemůžeme dělat dalšího vesničana. Máme tady nějakých pár vojáků, si myslím, že v téhle úrovni možná ani Marine moc dělat nebudeme muset, že tady budou důležitý ty firebeti hlavně. Tak, oni všem to je posilu, to je sice pěkný, ale já nemám jako dost vojáků vlastních, kterým abych to podpořil. Tohle je dost slaboučký, co tady máme. Tak uvidíme, jestli tady to něčemu pomůže. A je tu jedna bedna. Oni jsou tady vždycky v té kampani různě rozházení ty bedny se surovinama, takže on je docela fajn si na to myslet a sbírat je. Uvidíme, co tady je dál. Jo, možná, že se v té úrovni jde dělat věže nebo něco. Bunkry se tady dají dělat, takže určitě potom uděláme někde po cestě bunkry a budeme to bránit u těch bunkrů. Tady dokonce bunkry koukám. No, to byly dominionský bunkry tady dřív, to nás teď asi úplně netrápí. Já můžu maxnout prostě ten příjem, takže se snažím to co nejvíc rašovat tu výrobu těch vesničanů. Už to nejde zase tak snadno. Rychle protektit, jsme trošičku zůstali vzadu. Potom jestli ty bunkry obsadíme a budeme se chránit, ale do té doby než... Takže já jsem zautočil sám na tu... Zautočil jsem sám na ten... vozík omylem. Já vidím ty džemy, my se k něm proto vrátíme. Zase jsem zapomněl na výrobu a tyhle nevím posílat dopředu, budeme se štosovat další skupinku. O, pozor, pozor. Tak ty asi přijdem. Zachráníme ho, nezachráníme. Jo, kolonisti možná zdrhnou, ale ten vůz nezdrhnul. Jo, on očividně se taky počítá jako kolonista, ten vozík, který nám zabili. Pozor, swarm v cestě. My tu nemáme žádný normální meríny, takže my nemůžeme střílet do vzduchu. Ty firebeti umějí střílet jenom po zemi. Což nás teď trošičku limituje. Ale dobrý, jak asi v pohodě, nějak jsme to jako odrazili, jakž tak zatím. A jdeme se stáhnout zpátky domů. Máme checkpoint. Tak, my potřebujeme... Dobrý, máme suroviny, takže musíme rychle vyprodukovat nějaký další kasárny. Tady se nedá stavit na té silnici? Je nepříjemný. Určitě uděláme víc bunkrů, ale ne hned, protože na to teď nemáme ještě úplně prostředky a hlavně nemáme ani dost vojáků, abychom si je obsadili. My nemáme ani populaci, koukám. Moje chyba, musíme si udělat další domečky. Až budeme mít víc populace, tak to snad nějak půjde. Tady hodíme ty bunkry, klidně 4 na jednou. Další SCVčka. My potřebujeme udělat aspoň tak jako ještě jednu kasárnu tady tu, kde můžeme dělat ty jednotky lepšího typu a potom nevím, dvě kasárny, kde se dají ty vojáci dělat rychle, řekněme. Protože my v těch rychlejch můžeme dělat i ty mediky, takže to by mělo fungovat v celku dobře. Teď čekáme na tu populaci, tady těžíme málo bez pin gas. Dobrý, populace už nabývá. Ještě jsem sem chtěl hodit jeden ten domek. A tady už můžeme teda vyrábět lepší jednotky, tady můžeme dělat dva najednou. Tady už se připravuje další transport. To není úplně dobrý, protože my na to teď nejsme ještě ready. Jsem říkal, chci těch kasáren teda o dost víc. Tady trošku problém je sem narvat, ale je to kasárna nebo co jsem tam dal stavět? Jo, barax. A určitě budeme chtít nějaký jiný, nějaký
Engineering Bay určitě potřebujeme. No, nepřítel, teda naši vojáci už tady postupují dál, my nemáme furt ještě hotový ty... Nemáme hotový ty mariny, takže já se tady snažím teda teď dodělat nějaký mariny, bohužel tyko tady v jedné kasárně, to dělá samozřejmě pomalu. Už nás útočil, ten nám útočil ten bunkr, no nějak moc se zničí, pak si uděláme nový bunkry, to je fuk. Nemá cenu dělat bunkry, když ještě k tomu nemáme udělaný ty vojáky, kteří by to potom gardili, já ještě nemám ani dodělaný vesničany na výrobu. Teď jsme to zlikvidovali, nedával jsem pozor, takže nám to zase likvidujou spojence a oni zase nám zlikvidují ten transport. Já se ho dostatečně nebráním, já jdu vždycky za ním a potřebuji chodit před ním, aby mě nenapadali. Já si pamatuju, že když jsem to hrál posledně, jak jsem měl dva oddíly, jeden šel před tím, druhý šel za tím. A pak to celkem fungovalo, ta obrana, když jdete tak jako na půl za tím, tak je to problém. Potřebujeme tohleto, potřebujeme tohleto a Engineering Bay v obojí klidně, postupně. Ježiš, rychle utíkejte. Tohle potřebuji v té armádě a zkusíme zachránit, co to jde. Nesmí nám umřít více jak 20 vesničanů, zatím umřeli dva. Takže to je docela v pohodě. Můžeme tady kolektovat nějaký research, nějaký DNA. Což budeme potřebovat trošičku útočit. Zatím útočit nemůžeme, protože jsme absolutně špatný, nemáme vůbec nic. Moc nám tady nefunguje to území. Tak uděláme nějaký další vojáky a maríny samozřejmě. Wow, vesničanů víc dělat nepotřebuju, protože už mám plnej ten populačák. Dobrý, dobrý, dělá se to tady docela solidně. Populace za chvíli bude zase problém, ale ještě není. A tu ten nás útočí, já jsem nám tady zabili hromadu vojáků, já jsem si to samozřejmě nevšiml. Jsem se staral o jiné věci a to byla chyba. Tak, můžeme to držet někde tady a uděláme si skupinku pár těch vesničanů, který tam pošleme na stavbu. Takže klidně tady uděláme další SCVčka, to vůbec nevadí. Uděláme si další popík. Aha, ne, další konvoj. Ještě na to nejsem ready. Tak tady tudy nepřátelé útočí, takže tady to potřebuji zabunkrovat. Tak jako v té předchozí úrovni, kde jsme nějak bránili, tak prostě to tady těma bunkrama úplně uzavřu. Tak aby nešli obejít, což nevím, jestli tady takhle se povede. Když dáme jeden takhle a druhý takhle, jestli to bude úplně uzavřený, nevím. Tudy se teď asi dá chodit a my to neumíme ničit. To je docela špatný. Ale bude to muset stačit. Tak, my uděláme seřazovací bod tady. Pošlem sem hodně merínů, my potřebujeme fakt jako hodně merínů teď, abychom to obsadili. A potom samozřejmě budeme potřebovat další SCVčka na to, aby to opravovali. Takže ty tam rovnou můžeme někam poslat. Tak, dobrý. Meríni dovnitř, šup šup. Měli jsme si možná vylepšit, že můžeme dávat víc merínů do těch bunkrů. Já docela rád je používám na obranu, ty bunkříky. A tohle tu zatím necháme teda jako protekci, to by mělo snad stačit. Otázkou, jestli tady samotný ty vesničani něco přežijou, to já nevím. Jo, napřed populace, pěkný. Tak rychle další domečky, to ono se sem pořádně nevejde. A takže transport a skutečně tady nás útočej, ty SCVčka to očividně dokážou ubránit. Tohle vypadá, že je samo obslužný už v tuhle chvíli, takže budeme tomu věřit. To, co jsem to tady sakra udělal? Já jsem to tady úplně špatně nabindoval, koukám. Vůbec nemám totiž skupinu vytvořenou, jak jsem to celý rozložil. Tady někdo útočil zprava nebo něco, vůbec netuším, jak se tam kdo dostal kudy. Tak, my si vezmeme zase další vesničany, klidně tři, to je úplně jedno. Tady nám to umírá nějak hodně, potřebujeme doplnit nějaký mediky, nám to se moc neléčí, ta armáda, koukám. Nebudeme to pronásledovat, musíme chránit tady ten konvoj, já nevím, kolik těch konvojů má jít. Jo, 50 postupně asi, těch vesničanů tam má projít, nevím. Tak, tady budeme potřebovat bunkry, ale ne, to je tak, jakože se mi to vždycky takhle přehodí, ten bind, to je nějaký zvláštní. No, já tady mám attack move, snad to nějak zvládnou vyprotektit.
Tady mezi tím jdeme stavět ty nový bunkry, protože tudy útočí nepřátelé taktéž. Takže se tady pokusíme takhle zahradit. To by mělo zase stačit asi dva. Takže si rezervaci podíváme tady, pošlem sem další maríny. Nemáme populaci, tak nepošlem další maríny. Ale my máme suroviny na další populační budovy, no. Trošku problém. Dobrý, tohle jsme ubránili, běžíme zpátky. Budeme věřit, že tohle je samoobslužný, soběstačný. Dá se to projet, nedá se to projet. Takže tudy, tudy. Dva tu necháme. Tohle pošleme sem a vezmeme si dva nový, protože tam to měl nějaký krystal. Vezmeme si ho sebou. A potřebuji samozřejmě zase maríny na dva dovnitř. Dobrý. A nahoře ještě potřebuji bunkry vlevo tady a tady vpravo. A pak by to mělo být všechno zabezpečené a můžeme už se vydat. Pušovat jinam. Jenže problém v tom, že jsme takhle zabrali, tak zase nemůžeme jít skrz. A tam možná budeme něco potřebovat ničit. Takže jsem to možná neuzavřel takhle úplně chytře. Já teď ten konvoj nechráním. Já doufám, že chráněný těma bunkrama. Jestli to je pravda, to nevím. Ale když tak jeden konvoj umře, tak to snad nebude tolik vadit, případně. Tady to jen prozkoumat, uvidíme, co tam je. Předpokládám, že dost nepřátel. My nemáme zas tak malou bojovou sílu, takže bychom je mohli zvládnout zlikvidovat, doufám. Vím, že tam bojuje, já jsem tam dělal attack move, ten by to měl snad vyřešit. Vím, že jsem ten poslední domeček vůbec netrefil hezky, ale to je jedno. Tu jo, tak možná, že to tady úplně nedopadne, protože zdrháme. Jsem myslel, že to dáme a to jsem si myslel dost špatně. Musíme to tady odrazit, jako je tam ten ultralisk, který je dost silný, on má 6 splash damage. Mně dochází bojový síla, tam skoro už jenom mediky. A ty to sami neustřílejí, takže jsme přišli od celou armádu. Skvělý. Protože jsem si trošku moc věřil. No nevadí. Aspoň, že máme protektěný snad ty kraje, nevím, jestli to bude dost protektěný. A my musíme udělat nové jednotky, protože tohle je problém. Všechno nám umřelo. Potřebujeme určitě nějaký ty firebety, nějaký další mediky a hromadu marínů. Potřebujeme prostě nějakou silnou sílu, s kterou se dá bojovat. Tu tady někdo se vylodil. Udrží se to tady? Můžeme tam ty SCVčka jako pomoc. Ty oni jsou všude ty nepřátelé. Tady jsme to samozřejmě neudrželi. Začnu nám tady šrotovat město. Zkusíme to tady ubránit tímhle, to by mělo vyjít. Tak, rychle nahoru. Ten bunker to celkem drží, to je dobrý. To ne, tady jsme podle mě měli útočit sem, ne? Nebo... jako někam se tam má chodit, protože tam můžeme potom získat nějaké ty další věci. Tady mě dost limituje, že teda nemám víc těch slotů v těch bunkrech. No, medikové tady trošku zařevou, já jsem je tam měl nastavený vepředu, takže jako další výrobu budeme dělat další mediky. Bráníme to vůbec? Máme ty vylepšení všechny? Máme. Ty naši vojáci jsou nějaký strašně špatný, já to zároveň hraju teda taky strašně špatně. Je, na to umírají lidi, já jsem si nevšiml, že tady pronásleduje pár zergů. A my jsme tady ještě nedodělali bunkry, což je chyba, tady musíme dodělat bunkry na konci. Já bych ale potřeboval dodělat ty bonusové objektivy, protože za to jsou dobrý odměny. Potřeba to získat ale nějaký vojáky. Tak, uděláme nějaký bunkry tady. Skvěle, někdo se k nám tuneluje. Tady se mi to pořádně nevleze, tak takhle. Budeme dělat nějaké jednotky doma, protože si tady nepřítel k nám tunelu, jak máme problém. Nám za chvíli jdou suroviny, což je jaký problém, tím jak jsem přišel všechny ty vojáky, tak já teď nemám dost surovin na nějaký útok. Tady jsou suroviny, ale museli bychom se tam probojovat. Tak, meríny použijeme tady nahoru. A určitě potřebujeme další SCVčka. Máme jich teď fakt hodně, takže není problém je tady rozházet. Protože...
My jich tolik nepotřebujeme, ta těžba už tam není tak velká, takže já je rozházím i tam, kde už třeba nějaký jsou. Pošleme jich tam víc, ať to je jistý, že to stihnou opravovat. Nebo nejistý, ale ať je to prostě víc pojištěný, takhle. Dobrý. Meríni, šup dovnitř. Tak, teď by to mělo být snad jakože celkem v cajku. A mělo byste dokázat jakž takž bránit. Přemýšlím, asi nepotřebuji už další SCVčka. No a máme pár vojáků, není to moc. Tohle všechna naše armáda? To je ale hodně málo. To je sakra málo. Dobře, potřebujeme nový vojáky. Nějaký farbety, nějaký mediky a hodně merínů. 37, dobrý, tady útočí nepřítel. My tu máme dost SCVček, tady by to měli ubránit, si myslím. Dobře, možná ne. Jako opravuju to, ale to nedostatečně rychle, asi. Ty útoky se docela slušně nastupňovaly oproti tomu, jak to vypadalo na začátku. Jako nakonec jsme to stihli, ale docela těsně. Přidáme sem další SCVčko. Stejně i sem. Tak my půjdeme s tou armádou, budeme dělat takový malý support. Se já s tou armádou plánuji dělat úplně jiné věci, ale zatím to můžeme tady supportit, dokud máme čas. Můžeme zničit tuhle věc. A brý, to tady zničit ty bunkry sami, břem nahoru. A vypadá to, že ty bunkry to opravdu zvládají jakž takž bránit. A teď je otázka, kam chceme teda jít. Pohodička, konečně tam jde celý konvoj. Já nevím, kolik v tom jednom konvoji lidí. Snad ještě ne dost, abychom vyhráli, protože ještě potřebujeme teda udělat ten push, jak jsem říkal. Kam běží ti medici? Tak, to by bylo. Ještě máme nějaký surky, tak posledních pár vojáčků, víc už toho moc nebude. Jako moc toho nemáme, máme hodně vojáků v těch bunkrech, ale jsou tam dost na nic. My potřebujeme tudy projít dovnitř, což se nedá projít skrz ty bunkry, takže to budu muset procpat všechno těma bunkrama, což je strašný oprus, ale nemáme prostě na výběr. Tak, dovnitř vojáci. Dovnitř a ven. Ještě dovnitř. A ještě ven. A jako takhle to dopadá, když to postavíte jakoby tak, abyste to měli uzavřený tu obranu, ale ve chvíli, kdy začnete jakoby vyhrávat a potřebujete víc pushovat, tak je to blbý. No, tohle je špatný, protože už tady zbývá poslední konvoj, takže za chvíli je to hotový. My jsme procpali naši armádu skrz a jdem tady vybrakovat ty suroviny a všechno, co můžem. Teď to samozřejmě samo o sobě nestřílí. Tohle je ten artefakt, který potřebujeme vzít, takže ho vezmeme. A musíme ještě najít ten další artefakt, který ani nevím, kde má být. Vede to tudy někam, nebo sem jdeme zbytečně a ztrácíme čas? Jo, tady jsou surky, aha. A zergové. Budeme dělat nový maríny, musíme tím obsazovat ty bunkry, které jsme teď vylidnili. Jinak věřím tomu, že se to snad ubrání jakž tak samo. Dobrý, dobrý, dobrý. Tudy se nikam jít nedá. Aha, tady možná doprava. Tam možná bude území zergů. Otázka, jestli tam chceme něco chodit dělat, nebo jak. Samozřejmě tyhle zase nepotřebujeme, takže pošleme sem, ať opravujou. Tam jsou mnohem důležitější, než někde u mě doma. Oni, tady, jo, tady mají území, který jako myslím, že jde dobíjet. Já jsem to jednou snad zlikvidoval všechno, ale je to zbytečný. Akorát zbytečně bychom měli nějaký ztráty, což nechcem, samozřejmě. Tak, snažím se zase to pomalu procpat. Já nevím, kde ten poslední artefakt.
Šudovnitř, šudovnitř, tak. A dolů. Co se tady děje? Nějaký totální masakr? Jo, oni se tady vylodili za náma. Ty bunkry neprorazili, ale vylodili se za náma, takže já to jdu rychle se o to postarat. Tady asi bude nějaký půž, oni tam pořád území mají, jo. Takže já tady vrátím do toho ty maríny, máme tady hromadu SCVček, ty by to měli udržet. Tady to potřebujeme defendit. Jo, to tady toho je docela dost, to mě lehce překvapuje, jsem ani nečekal takovýhle odpor ještě. Dobrý, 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 a my zkusíme jít tudy, protože tudy se dá sejít dolů a tam by možná mohl být ten další artefakt. Tak je možná vpravo nahoře, já nevím teď kde. Ale jestli je tady, tak já ho chci sebrat. Jo, je tady, rychle sebrat, to má teď nejvyšší prioritu. Ty vesničani, stačí, že tam dojde jeden, oni tady sice vraždí, ale my tu máme ty bunkry, který to držej. No, ty začali vraždit ty vesničany, takže oni už to držet zase tak dlouho nebudou. Ty bunkříky. Asi se zaměříme pouze na ty bunkry vpravo. Jo, oni nesmí umřít víc jak 20 kolonistů, ale ono jich tam tolik není tady, takže to asi nevadí. Tady se nám možná zespoň zautočit na to jejich území, ale ty naši kolonisti už tam došli. Tady nám zničí ty bunkry nahoře. Možná i tyhle, my tam nemáme moc velký obrany. Ale jakože vyhráli jsme, získali jsme všechny ty researche, což je jediný důležitý pro nás do příštích úrovní. Můžeme se ještě nějaký mini útok, nemůžeme, už nám to vezmou tu kontrolu. No a povedlo se nám zdrhnout. Tady achievement jsem získal jenom jeden. Jo, takže nesmíme ztratit ani jeden transport truck. A tady, že nám nesmí, že nesmíme přijít žádnou budovu, takže samozřejmě jako, já jsem to na ty achievementy ani se nesnažil hrát. Snažil jsem se hlavně získat ty Zerg researche, což se povedlo. Vždycky se budu snažit získat všechny ty věci, které jdou získat, protože nám to potom hází bonusy do dalších úrovní. Uvidíme ještě, co teda bude za nějakou cutscénu pravděpodobně na závěr. Great job, sir. Dr. Hansen's offered to stay on with us for now, and I think her skills will be invaluable. It's hard to believe I'm even here. Great to have you, Doc. How you planning on pitching in? Well, your medical facilities are medieval, and your science expertise is non-existent. Perhaps I could start there. Ouch. Well, I guess you might be able to teach Stedman a thing or two. Welcome aboard, Doc. Guess you heard the news by now, Raynor. Looks like you're back in business. That I am, Mr. Hill. And fighting the Zerg and Dominion all at once is going to take its toll on my standing forces. You got any guns for hire? Well, you know, the invasion makes it a seller's market right now. Still, your bartender over there makes a hell of a Mai Tai. So, sure, I've got some mercenary contracts you might be interested in. You're all heart, Mr. Hill. Tak, tady máme novinku, kde máme mercenaries. Tady už máme první, tady si můžete postupně kupovat další. Stojí to kredity. Což kredity stojí vaše vylepšení. Takže otázka je, jako, jak moc do toho chcete investovat. Oni jsou dost silní, jsou to prostě takový silnější vojáci, který... Máte takovou speciální budovu, kde je můžete najímat. A myslím, že máte možná omezený počet, kolik jich můžete najmout na úroveň, nebo něco takového. To jste úplně... Jo, tady limit permission. Dvoje nasazení, tady jsou troje. A vidíte, že oproti normálním jednotkám mají zvýšený damage, zvýšený HPčka. A kolik jich tam je, nevím, jestli stojí větší populaci nebo něco. Takže jako to jsou docela silný, tady ty mercenary. Jednotky, výhoda je, že se vám vyrobí instantně. Nejsou to zase tak drahý, no, 25 tisíc, to je toho asi investuje. Ono to asi vyplatí to takhle dělat, ono vám to může dost pomoct někdy. Tak, jsme v naší kantýně, to je vlastně asi... Nový prostředí, tady máme laboratoř, ale do laboratoře ještě nemůžeme, tam potom budeme mít tu doktorku.
Tam můžeme později, to je nějaká holo tanečnice, tady máte arcade, tam můžete hrát takovou hru 2Dčkovou. Tady si můžete spravovat i mercenaries, jak jsme byli teď. Jo, to je prostě jenom tohle. Tady vidíte, jak jsme upravili peníze. No, tady máme ten stejný badge. Jo, tak Tychus nám tady vzal ten šerifský badge a dal nám to sem. Tady jsou nějaký zergovský věcičky. A můžeme si promluvit s Tychusem a kouknout se na zprávy. Tak nejdřív promluvíme s Tychusem. You meet Dr. Hansen yet? Sure did. I asked that sweet thing if she'd like to give me a physical. No harm in asking, right? I think she's got her eye on some pansy ass, though. Yeah? Who might that be? Oh, I don't know. Some white knight kind of guy came charging down to save a colony, maybe. Damn, Jimmy. You never could read the ladies. No, tak tady jsme jenom měli informaci o tom, že zdažil s doktorkou trošku poflirtovat, ale to očividně má zájem o Jima a ne o Tychuse. No a mrkneme se na zprávy. Donny Vermillion, UNN. We've got Kate Lockwell on remote feed from Agria, a fringe colony. Are you there, Kate? Okay, we seem to be having a sound problem with... I'm being told Emperor Mangsk is going to address us directly. Let's take you to his announcement already in progress. My finest military minds are being brought to bear, and it's my pleasure to announce that they'll soon be led by the hero of Taurus himself, General Horace Warfield. Warfield? I thought he retired years ago. With General Warfield at the helm, and our finely honed Dominion military under his command, I have every confidence that this new Zerg threat will be contained very soon. There you have it, viewers. With Warfield in command, the Zerg swarm will be defeated in no time. Up next, Raynor ups his campaign of terror just as the Zerg reappear. Coincidence? You decide after these messages. Okay. Takže Dominion povolal zpátky do služby nějakého Warfielda, což je nějaký generál, který má pomoc porazit Zergy. My se přesuneme do Armory, kde můžeme udělat zase nějaký research, máme nějaký nový zlato, nebo XP, nebo kredity, nebo co to je. Máme tady Firebety, Firebetu můžeme přidat armor, můžeme jim zvýšit area attack, můžeme zvýšit heal těch healovačů, nebo zlepšit maríny, tady je hodně věcí, které bych potřeboval udělat a nemáme na to dost peněz. Ty bunkry by se mi líbily, že jako mají víc slotů, to je dost fajn. A zvýšení range taky. Takže můžeme si vybrat jenom něco. Takže... To je těžký, no. Asi bych vylepšil, že maríny mají víc HPček. Tohle stojí 105 000 to vylepšení toho healu. Okej, okay, je to dost silný, no. Ale to bych si nechal možná na později, že lepšil bych za 60 a za 50 tohle. Máme víc slotů v bunkru a máme výdržnější ty maríny. Ty medikové jsou dost silný, tohle se bude chtít vylepšit, ale asi až příště. Tady toho víc dělat nemůžem, nebo můžem. Ještě jsme v armory se mohli kouknout tady na Firebeta, tady se můžete vždycky přiblížit každou tu nějakou jednotku, kterou novou získáte, můžete si takhle prohlídnout, jak to vypadá, máte k tomu tady nějaký popisek. Takže tolik k Firebetům. A když se vrátíme na bridge, tak tady máme doktorku Hansen. I've heard a lot about you, Commander. The Dominion always portrayed you as a criminal, terrorist. There's more to you than it seems. Well, with the Dominion being what it is, someone's got to stand up for the little guy. Sure ain't gonna be Mengsk. Doesn't seem like the Emperor cares at all. My people from Agria and displaced populations from across the sector have all fled to a refugee staging area on Meinhof. There are reports of violence and disease spreading throughout the camps, but the Emperor's done nothing. I'll look into it, Doc. No, a to říká nějaký další problémy, který má na nějaký planetě, kam se stahují civilisté a Imperium to prostě
ignoruje Dominion, takže musíme se tam mít kouknout nějaké další úrovně. Pak tu máme Hornera. But there's millions more out there that need help too. We can't be everywhere at once, sir. The important thing is that we set an example and gave them hope. Every time we help folks in need, it's another step on the road to a better future. I know, Matt. But it's been 4 years and we're still no closer to bringing Minx down. Now with the Zerg back in the mix, your better future needs to hurry up and get here, or there's going to be no one left to see it. No, tam konverzace o budoucnosti válečného konfliktu, a když se mrkneme sem, tak tady máme dvě nové mapy. Máme tady furt ten monolit, který jsme si předtím nevybrali, a teď můžeme jít buď na Mainhoof, nebo na Redstone 3. Příště si koukneme na začátku, co na které je, vybereme si nějakou další misi. Pro dnešek to ukončíme tady. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování. Zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějakou zpětnou vazbu ve formě ať už komentáře nebo lajku u videa. No a zároveň můžete přihodit i odběr na kanál, pokud se vám moje tvorba líbí. No a do příště. Ahoj, ahoj.